boughs of holly. Fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly. Fa la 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 la. Don we now our gay apparel. Fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol. Fa la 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 la. Namaste. Já vás zdravím, tady je Radžniš. No a připravil jsem si pro vás výklad vhledy do minulých životů. Mám tady karty Padlí andělé. Andělé Hvězdného Avalonu, to jsou mé vlastní karty, které se dají zakoupit na The Gamecrafter. Mám tady Grožňanské mysterium, které jsem stvořil spolu s Kranty, a mám tady tarot keltských draků. No a jako pomocník stále tanečník slunce, který říká, že je třeba hledat řešení pro všechny, které je nejlepší, hledat takové řešení, které je nad jednotlivcem. No a mám tady samozřejmě i po ruce pomůcky na automatickou kresbu. Ale já nevím, jestli je to nutné, jestli to je potřeba. Obvykle při vhledech do minulých životů kresbu nepoužívám. Možná si ji tu nechám, kdybychom se chtěli naladit na nějaké detaily. Teď mi nechodí hned s ní začínat. To, co se v tomto výkladu rozkrývá, je něco jako vnitřní dynamika toho nadcházejícího měsíce. Je to něco, co neuvidíte na první dobrou. Nejsou to zjevné věci, ale jsou to věci, které tahají za nitky vašeho současného života. To znamená, že ten vhled, který se tady dělá, vám má rozšířit úhel pohledu na to, proč se ty věci dějí, a mají vám přinést v podstatě úlevu. Nejde o to se zachycovat v tom příběhu, které karty vyjeví. Protože ten příběh je něco jako takový archetyp, kterým otevíráme vlastně vliv minulosti. A proto tady mám připravené i jiné karty. Mám tady Grožňanské mysterium. Mám dojem, že bychom se měli potom podívat i na to, jaký karmický úzel je vlastně spojený s tímto vhledem. Máme tady Anděle Hvězdného Avalonu, aby nám to potom vysvětlili. A Padlé anděle možná, abychom ještě mrkli do vztahů jako takových. Ale vhledy do minulých životů jsou příběhy, kde se dozvídáme, kým jsme byli, co jsme žili. A je to klíč, kterým se odemyká úložiště traumatické energie. To znamená, že není náhoda, proč tenhle výklad, proč na ten nadcházející měsíc. Potřebujeme se dostat k hluboce uložené negativní energii, která výrazně ovlivňuje kvalitu vašeho života. A ten příběh nám k tomu pomůže. Za jiných okolností by se z vás mohla uvolňovat velmi silná negativní energie. Došlo by ke spojení, náhodnému spojení s nějakým člověkem v nějaké situaci, kde by z vás vytryskla nekontrolovatelná energie, která by toho druhého člověka mohla hluboce zranit, hluboce se ho dotknout, a stejně tak vás by mohla tato energie ohrozit v tom, že vám sebere pevnou půdu pod nohama. Možná jste to zažili už ve svém životě, kdy se velké množství energie uvolnilo z někoho. No a my se díváme do
minulých životů proto, abychom to odemkli a abychom tu energii dostali ven jinými způsoby, jinými kanálky, abychom tím v podstatě zavlažili tu duši, ale nikoli rozervali tu duši. Že vlastně my děláme takový systém, kde ta energie odtéká, řekněme, pod kontrolou. Vy si jenom dýchejte, vy si to jenom prociťujte. Možná to, že si vyslechnete tenhle příběh, vám přinese sklidnění. Možná vás to ve vědomí přepojí do úplně jiné dimenze. Možná vás to vyhodí z koleje, ve které jdete, a začnete jinak budovat svoji realitu. Osm příběhů. Osm sourozenců. Který z nich jsi byl? Který z nich jsi byl? Prociť si to. Který z těch sourozenců jsi byl? A přesto je to jeden příběh. Ale jakou roli jsi v tom hrál ty? Máš? Obvykle tímto způsobem tenhle výklad takto nedělám, ale karty si někdy žádají své.
otec byl vždycky chudý. Měl hodně málo majetku. Jeho majetek se dal v podstatě sebrat a odníst. A vedle sebe měl spoustu dětí. 8 dětí. Dokážete si představit, co to udělalo s matkou? Jak se cítila? Jak byla pevná? Ukazuje se na to, že někde uvnitř byla úplně vyhořelá. Ztratila všechnu svou krásu. Ztratila cíl. Byla zlomená na duši. A věděla, že to je její konec. Že ničeho lepšího už nedosáhne. Uvědomila si, co všechno má za sebou, ale věděla už, že je na sestupu. Věděla, že s mužem, kterého má po svém boku, už nikam dál nedojde. Je tu 8 dětí. Je tu 8 příběhů. A my začneme tím prvním. Všechny ty příběhy se vztahují k tomu, co žijete. K tomu, co se bude dít. Musíme brát na zřetel všechny příběhy. Ten jeden, který jste si ale vybral, je pro vás určitým způsobem nejdůležitější. Je tady cítit energie ženské, takže se jedná o dceru. O dceru, která se lehce pobláznila, lehce zamilovala, která byla veskrze v klidu, když se hovořilo o penězích, když se hovořilo o povinnostech. A její představou bylo, že se vdá, že si najde někoho k sobě. Měla vzlostné představy, ale poté, co rodina přišla o dům, byl tu požár, uvědomila si, že nic dobrého již nečeká a že zůstane sama. Druhý příběh. Jedná se o syna, prvorozeného, který toužil potom, aby měl bratry. Přestože byl prvorozený syn, do rodiny se narodil jako třetí. Něco se od něj vyžadovalo, ale měl vždycky dost času na všechno. A taky se bál. Bál se toho, že si rozhádá autority, bál se jít do střetu s tím, co bylo nad ním. Neměl koule na to, aby se konfrontoval se spravedlností, ale celkem jinak prožil šťastný život.
Ukazuje se na to, že tu vnímal osud někoho z rodiny, kdo byl uvězněný. A to vědomí, že někdo byl uvězněný, že někdo byl potrestaný, mu skleplo hřebínek. To muži nikdy nesluší, ale prožil celkem spokojený život. Ten osud, který v rodině byl a který náležel někomu ze starších členů, mohl to být strýc, ho dostatečně poučil. Nemusel opakovat jeho chyby. Třetí. Ale. Mysleli jsme si, že to byl strýc. No, možná je tu podobný osud. Je tu totiž jeden sourozenec, žena. Uvězněná. Byl to pro ní konec. Konec světa. Nedalo se nic dělat. Představa, že se dostane ven, byla jaksi trošičku moc optimistická. Dále osoba strávila dost času ve vězení. Minimálně takových 10-15 let. Ukazuje se tady na životní příběh, který začíná až někdy ve 40 letech. To znamená, že zločin, který způsobila, se stal někdy kolem 30. roku jejího života. Kdo by to byl čekal, že v těch letech se něco takového stane? Všichni měli za to, že už je moudrá, že už nemůže nic udělat. Chyba lávky. Něco se stalo. A zřejmě se stalo něco v rodině. Takže se dostává ven až na 40. roku. To musel být těžký zločin. Buď něco s financemi, nebo že by vražda. V každém případě pak už to bylo jenom žonglování s nějakými možnostmi, co život přines, co život dal, ale už si nic ta osoba nevybudovala sama o sobě. Spoustu věcí prohrála. A spoustu věcí neřešila. Nešlo to ani řešit. Čtvrtý příběh. Druhorozená dcera. Druhorozená dcera, která měla tak trošičku problém s otcem a proto taky odešla z domova. A s otcem měla problém proto, protože počala. Ovšem nebyla ve vztahu, neměla manžela. Dovedlo jí to k jedné důležité věci. Musím se vždy v zásadě postarat sama o sebe. Nikdo to jiný za mě neudělá. Zatím tu ženy mají poměrně dost těžké osudy oproti těm mužským. Co říkáte? Tahle sama. Tady máme vězení. A tomuhle s přiskřípnutými křidelky sice, ale štěstí. Co na to říkáte? Já tady koukám. Tak co se dál dělo v té rodině? Pátý příběh.
No, nemůžeme říct, že se s touto dívkou, a je to dívka, dalo dobře vyjít. Ne, byly tu konflikty. A ty konflikty vznikaly z toho, jak byla situace doma vyšponovaná. Tam nebyl žádný prostor pro to žít svůj vlastní život. Nevěděla kudy kam. Byl to útěk do jiných světů, protože se doma nedalo dýchat. Všechno byla její povinnost. Jak to děláš, proč to děláš, kde seš? A přestože tam byla dobrá vůle, a přestože zkoušela vše možné věci, aby se z toho dostala, utíkala do svých vlastních světů, ale ani to nebylo dobrou pomocí. Spáchala sebevraždu. Sice byla zachráněna, ale tady už vidíme, že byly to trvalé následky. To znamená, už nikdy nebyla taková jako dřív. Byla v sanatoriu, někde zavřená. I tam cítím fyzické pochroumání. No páni. Šestý sourozenec. Muž. Našel si ženu. Bydleli spolu. Chránili, co mají. Po těžkostech počali svou vlastní rodinu, měli 3 děti. A měl celkem slušnou kariéru. Docela se mu to rozběhlo. Jako jediný se tady dokázal vyškrabat z toho, co rodina dala k dispozici. Trošku k tomu pomohlo, že žena měla nějaké peníze. Ne moc, ale mohli si dovolit žít třeba ve městě. Sedmý sourozenec. Sedmý sourozenec litoval toho, že se rodiče rozešli. Rodiče spolu totiž nezůstali. Žena. Já se sice rozhodla, že půjde svou cestou, bude dělat co nejlepší, co nejlíp umí, ale bylo jí to málo platné, všechno jí nevycházelo. A stejně taky nevycházely vztahy. Nakonec zůstala sama s dítětem a musela si dávat velký pozor, aby neudělala chybu. A osmý sourozenec. No.
se nám už začíná rozkrývat rodinný zločin. Protože tady je spoluúčast na něčem, co zosnoval strýc, čeho se zúčastnila jedna z dcer a do čeho se namočil i tenhle muž. Nejednalo se o jednorázovou akci. Bylo to něco, co trvalo v čase. Bylo to plánované, bylo to organizované. Dělalo se jakoby nic. Předstíralo se něco, nějaká činnost. Ale později začaly určité věci vyplouvat na povrch. Zdálo se to jako nějaká příležitost. Ale bylo to celé unáhlené. Tenhle muž nenesl důsledky. Skryl se za nějakou mocnou ženu. Ale v prsty v tom měl. Takže ten, kdo si něco odseděl, byla sestra. Možná strýc. Pojďme se podívat na příběh strýce. Věřte tomu nebo ne, ale strýc byl slepý. Komunikoval se světem na dálku. Skrz prostředníky. A uváděl věci v chod. Proto se chytily ty dvě hrdličky z rodiny. Potřeboval ke svému plánu dva lidi. Ty dostal. Tvořili společně trojku. Ovšem jeho plány nevyšly. Přišel o všechno, co chtěl. Hrál v tom roli nějaký muž. Muž, který mu přinesl tuhle ztrátu. Muž, který mu přivedl tu slepotu. Bylo to z pomsty. Bylo to vyrovnání dluhů. Co to bylo za muže? Plánoval se nějaké začátky, ale byl usmrcený. Takže se nám tu rozkrývá příběh získání peněz skrze smrt.
ukazuje se tady na jeho pracovní aktivity, na určitá zklamání a na to, že jeho motivem bylo zabezpečit rodinu. Proč musel zemřít? Udělal nějaký podvod. Okradl tu rodinu. Proto tady otec neměl peníze. Proto ta matka byla takhle strhaná. Protože se muž sám za sebe nepostavil, neudělal nic, když přišel o všechny peníze, když nic neměl. Ona mu to zazlívala. Peníze, strýc, bratr toho otce. Musel vzít skrz ty dvě děti. Byla tu energie, že by si jich jenom užíval, že by to jenom prospívalo jeho rodině. Byla tam obrovská nenávist. Ale co s tím? Mělo to vůbec nějaký smysl, když vezmeme, jak to ovlivnilo osudy všech lidí v rodině. Peníze na prvním místě. Na druhém místě to, co chci já, můj svět, moje představy. Na třetím místě rozhodnutí, která chci udělat. Čekání na lásku. Cesty za prací. Hledání životní vize jako výsledek. Tak nějak je v tom každý sám. Pojďme se nyní podívat na to, o jaký karmický uzel se jednalo. Vhled nám říká, že jsme spolu udělali vhled. Vezmu si ale skripta Grožňanského mystéria. Tento symbol umožňuje vhled do minulých životů. Není to proto, abychom se pobavili tím, kým jsme byli a jaký zajímavý osud jsme měli. Když vědomně pozveme symbol vhledu do srdce, máme možnost něco ze své minulosti zpracovat. Otevře pomyslná vrátka a energie minulých životů může být zpracována, takže to je to, co jsem říkal na začátku. Tato karta vás zve do meditace, přináší poselství ve snech a zprostředkovává deja vu. Takže pozorujte kvalitu energie, neposuzujte ten film, který se tady vlastně odehrál.
ještě mi to přijde důležitá karma rodiny, soužení, které vyplývá z neustálých hledání příčin vlastního neúspěchu. Neustálé hledání příčiny neúspěchu. To je důsledek toho. Podívejme se ještě do padlých andělů. Co by nám ty doporučili? Antoine. Takže vezmeme si skriptu. A jdeme si Antoanem. Jedině skrze oslavu přítomného okamžiku se spojíte s Antoanem. Jedině vychutnáním onoho tady a teď. Máte rádi hrozny? Pozvěte v srdci Antoana k sobě a pojezte s ním tento hrozen. Nehltejte ho, ale vychutnejte jeho šťávy. Podělte se o ten hrozen s ostatními. Udělejte si z běžných činností obřad, který bude pro každého zážitkem, na který nikdy nezapomene. Uctívání nesete v sobě. To je pěkné poselství, co říkáte. Já to docela hluboce vnímám a cítím jako svoji pravdu. Tak a anděle hvězdného Avalonu nám to dovrší. Boca Chahiel. Srdce spirál, čas, proměna. Jsi houževnatý, ale abys byl naplněný, potřebuješ praktikovat víc duchovní moudrost pro sebe. Co všechno obohacuje tvůj život? Co by andělé rádi, abys dělal? Srdce spirál je složitost tvého srdce. Čas je klíčem k těmto srdcím. Nechte si zažít tento výklad. Zůstaňte v meditaci. Loučím se s vámi. Namaste. Deck the halls with boughs of holly. Fa la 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 la. Tis the season to be jolly. Fa la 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 la. Don we now our gay apparel. Fa la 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 la. Troll the ancient yuletide carol. Fa la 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 la. Fa la la.